Davide, dneska bohužel prohra. Po první třetině to vypadalo, že to máme v kapse, ale nakonec o jednu branku jsme byli horší. Kde byl problém? Výpadek v druhé třetině, strašně moc oslabení, které soupeř trestal a bohužel jsme to nezvládli. Je to pravda, nezvládli jsme to, nicméně série ještě není u konce. Myslíš si, že víš, co by na Troopers mělo platit a co zítra bude platit v zápase? Hrát jak v první třetině a myslím, že nebude problém uhrát vítězství. Třeba o gol 2-1, ale myslím, že když budeme hrát jak v první třetině, tak máme šance vyhrát. Jestli si to dobře mám přebrat, tak v první třetině jste na ně vletěli a myslím si, že ten tlak ustil v branky. Máš pocit, že to dokážeme takhle hrát 60 minut? No snad jo, musíme se prostě koncentrovat celý zápas bez výpadku zbytečných faulů, zlepší oslabení a myslím, že to vyjde. Tak my budeme samozřejmě tady zítra s vámi v hale, určitě zase plné hlediště a zítra vás doufám, že vyhře dotlačíme. Snad jo, díky za podporu.